Já vás vítám u další proměny dneska s mojí kamarádkou Gábinkou, s kterou jsem vyrostla v dětském domově. Ahoj Gábi. Ahoj. Tak jak jsi se na dnešní den těšila? Moc, strašně moc. Na jakou proměnu nebo změnu se těšíš nejvíc? Asi na vlasy a na kosmetiku. Úžasný, já se těším s tebou moc. A ještě nám řekni, prosím tě, já ten tvůj příběh samozřejmě znám. Ale diváci ho neznají, tak co se doma stalo a proč jsi v domově a jak dlouho? No tak vlastně táta byl nemocný, před asi 3 roky zemřel, takže jsem se dozvěděla, že mám vlastně rodinu větší a maminka je nemocná, je v ústavě. Ty máš i velkou rodinu, viď? Vy jste tak jako v adopcích různě, ale říkala jsi mi taky, že studuješ, viď? Co studuješ? Hotelovou střední školu. Takže z tebe bude co? Tak asi možná, že recepční, nebo možná, že budu i vlastně to nějaký ten hotel. Že bychom postavili hotel, no úžasný, úžasný. My ti moc držíme palce v té tvojí cestě životem, jsi šikovná holka. A vy se pojďte podívat na celou proměnu. Gábina má po domácku barvené vlasy, takže jsme barvu sjednotili a oživili jemnými proužky. Rozčepené konečky jsme zastříhli, aby jsme na střihu nezměnili, protože Gábina si chce nechat růst dlouhé vlasy. Nakonec jsme vyfoukali vlasy do hladka. Gábina je veselá a hravá dívka, tak ta si to užívala moc, skákala, běhala a opravdu musím říct, že i to líčení se jí náramně líbilo, takhle se líčit neumí, takže jsem jí udělala krásný tváře, výraznější rtěnku, no prostě byla za hvězdu. Pro Gabču to tričko to byla její volba, hrozně se jí líbilo a moc jí oslovovalo, má ráda hravost, veselost, zářivost, takže určitě udělala dobře. Tak Gábinko, jak jsi dnešní den užila? Bylo to úžasný, strašně se mi to líbilo, hlavně to focení a prostě všechno, vlasy, jak mi foukaly a úžasný to bylo. Vypadáš nádherně, jde vidět, že jsi to užila, krásně se usmíváš. Já mám pro tebe ještě jedno malé překvapení, všechno, co jsi dneska měla na sobě, plus tady kosmetickou taštičku Oriflame, si vezeš domů. Děkuju.